Stando, pojď sem. Co je? Úplně byl vidět ten zbet a úplně jaké jsem jela, ona úplně. Debile jo, Stando, ty jsi nemocnej. Co? Já jsem si to pokládal. No se ti převrhlo, čuráku. Ty ho dáš takhle do kopce. No to vyžáhni ten trošku. Ty vole, ty jsi píča, ty vole. Ty to dáš do kopce, ty vole, je to normální. Černoch, jak to má? Co je?